Abbiamo due sorelle, Marta e Maria. Marta, il cui nome... Máme dvě sestry, Martu a Marii. Marta, jejíž jméno v aramejštině znamená paní domu, dělá čest svému jménu a zve mistra k sobě domů, kde se nachází také její sestra Marie. Ježíš ihned začíná vyučovat a Marie se posadí k mistrovým nohám, aby mu naslouchala. Z použitého imperfekta vyplývá, že se jedná o obvyklý postoj, naslouchala. A to je typické pro učedníka. Takže v jednom rohu se nachází Ježíš a Marie a na druhé straně Marta. Marta již má plné ruce práce. Toto sloveso je ze všech čtyř evangelií použito pouze zde. Nenachází se nikde jinde. A znamená, že je celá ustaraná. Doslovně bychom mohli říci, zcela zaměstnaná svými věcmi a odcizena tomu, co se děje kolem ní. Pak se najednou vrátí zpět do reality a co dělá? Předstupuje před Ježíše, zastavuje jeho řeč a říká mu, pane, tobě nezáleží na tom, že mě moje sestra nechává samotnou? Řekni přece, ať mi pomůže. Marta dokonce dává Ježíšovi příkaz. Podívejme se, co na to odpovídá Ježíš v Evangeliu podle Lukáše, kapitole 10, od verše 41. Pán jí odpověděl, Marto, Marto, děláš si starosti a trápíš se pro mnoho věcí. Jen jednoho je třeba. Marie volila dobře. Vybrala si to, oč nepřijde. Ježíš jí říká Marto, Marto. Oslovuje ji dvakrát. A máme i další takové příklady. Vzpomeňme si například na otázku Saule, Saule, proč mě pronásleduješ? V tomto případě tu máme napomenutí. Nebo Šimone, Šimone, Satan si vyžádal tříbit vás jako pšenici, ale ty, až se obrátíš, a tady máme pověření odpovědností. Máme tu dvojité oslovení jménem, napomenutí a pověření autoritou. A v tomto případě zde máme obojí. Proč Ježíš kárá, když on sám v Lukášově 22. kapitole, když vysvětluje svým učedníkům pro rozlišení, kdo je větší, říká, že větší je ten, kdo sedí u stolu, ne ten, kdo slouží. Ale pak také říká, já jsem mezi vámi jako ten, kdo slouží. Takže nekárá Martinu službu, její diakonii, jakožto činný život, ale kárá její postoj, onu úzkost a ustaranost, s níž tuto službu koná. A soud, který je poznamenán také reptáním vůči sestře. To je to, co opravdu zakaluje průzračnost Martiny služby. To je to, co tu nemá být, protože v autentické evangelní službě musí být láska. Láska, která se rodí ze svobodného a nezištného gesta, takže takové gesto se nedívá kolem a nežárlí. Nehledí na to, jestli tak činí ostatní, anebo to koná sama. Ježíš se chápe těchto dvou postojů a využívá je k poučení. Postoj Marty, jenž je postojem snažícím se uspokojit mistra, ale ne vhodným způsobem, s ustaraností, úzkostí, reptáním a soudem. A na druhé straně postoj Marie, což je postoj, můžeme říct, i přehnaný postoj naslouchání, kterým je uspokojena ona, slovy mistra. Ježíš toto bere a dává Marii za pravdu. To znamená dát prioritu naslouchání. A tak i my, spíše než abychom toho pro pána hodně konali, starejme se a zajímejme se o to, co on už vykonal pro tebe a pro mě. Jenom tohle učiní tvoji službu autentickou, svobodnou a bez posuzování, bez reptání a bez úzkosti a ustaranosti. Tak, jak ji chce pán. Není to soud nad aktivním životem ve prospěch kontemplativního, ale jde o to, aby aktivní život byl opravdu čistý, aby byl poznamenán kontemplací, která mu předchází. Mějte se hezky a srdečně vás zdravím od řeky Jordánu. Ciao e tanti saluti dal fiume Giordano.